Několik tváří. Slušelo by se zajisté, abych vraceje se ze země nizozemské vám popsal a vykreslil především typické tváře tamního lidu. Nuže, pokud se týče pánů burgemestrů, radních, učenců a jiných notabilit, odkazuji vás na Flinka, de Kajsra, Trusta, Eliase a Rembrandta a Sandrarta a jiné holandské mistry století 17 neboť od té doby se holanděné nijak podstatně nezměnili, až na to, že už nenosí krejzlíky, bandelíry, kirisy a jiný válečný postroj. Ale záležili vám více na typických tvářích starých nizozemských námořníků, kalvinistů a farmářů, konstatuji, že se dosud sem tam skutečně vyskytnou. Já sám jsem viděl po jednom exempláři v Utrechtu, na nádraží v Goudě a v tramvaji v Leidenu a velmi jsem se potěšil onou vzácnou říčkou přírody, která se jmenuje Národní typ. Avšak ještě jsem se ocitl v Hágu v prostředí značně mezinárodním a sice na kongrese PEN klubů mohu vám podat zprávu o řadě literárních tváří, které jsem tam potkal. Bylo jich tam na 350, ale některé se mi nepodařilo nakreslit. Vracím se bez belgického chlapíka Pierarda a bez Borise Sokolova a bez Kadena Bandrovského a bez tolika jiných. Ale za to tady je hle, John Galsworthy, bělejší než býval dříve, s tváří světlou a jemnou, jako by byla ozářená světlem měsíčním. Velmi rovný a rezervovaný. Anglický gentleman ve stavu zduchovění. Ta dobře kulatá hlava s krátkozrakýma očima to je George Duhamel, francouzský básník a kritik a bývalý doktor, jeden z těch lidí, kteří dělají svědomí soudobé Evropy. A tento usmívající se muž je Desider Castolány, maďarský básník. Usmívá se proto, aby dal najevo, že se nezlobí na naše úřady, kterému nechtěli povolit pobyt na naší půdě. Jeho úsměv je jako kola šířící se na tiché vodě. Řekl bych, že dělá ještě kruhy kolem jeho hlavy. Hermon Old, sekretář v ústředí PEN, autor pohádek pro děti, pravý chlapecký angličan a drobátko Ir. Člověk hubatý a milý. A tento germánský bůh je německý básník Theodor Daubler. Jeho hrdinské vousy z části marně zakrývají líci vlídnou a spravedlivou. Tvář moudrého a sluného poety. Tento muž s veřepých čelistí, černý a snědý, nemá být nikdo jiný než Jakob Wasserman. Romanciér, muž trochu zamračený a nemluvný. Zatímco tento počerný muž, francouz Benjamin Cremie, organizátor těkavého státce literárního, rozhrnuje oponu své brady překypujícím úsměvem. Šalom až, básník žargonu, haličan původem, hovorný a srdečný žid, a jeho dvojník, jeho slovan Dučič. Aby si člověk ty dva nepletl, říkalo se na kongrese: Když si myslíte, že mluvíte s Ašem, tak je to Dučič. Když si myslíte, že mluvíte s Dučičem, tak je to Šalom až. Jen podle toho je rozeznáte. Tyto černé vousy znamenají sochaře Meštroviče, vážného a pomenšího muže. Kdyby byl tak dlouhý jako náš Horejc, dělal by snad sošky. Alejsa, spíše drobný, dělá sochařinu v nadživotním formátu. A nakonec úsměv Johana Fabricia. Je to jediný holanděn, kterého jsem drobátko trefil. A ten ještě není typický, neboť typický holanděn je spíše uzavřený a jaksi důstojný. Opouštěje tímto úsměvem mezinárodní půdu kongresu, rád bych podotkl, že se obyčejně milně vykládá babylonské změtení jazyků. Změtení jazyků nenastává tím, že každý mluví jiným jazykem. Nýbrž tím, že každý mluví najednou několika jinými jazyky. Pokud člověk mluví svým vlastním jazykem, i kdyby to činil jen sám k sobě, není pravým žádného změtení. Ale začne-li říkat například ani o tom nevěda, yes, mine here, soar, it is here, šrekliš, horko, pak teprve dospěl k onomu složitému lingvistickému stavu, o kterém se zmiňuje Bible, líčíc první mezinárodní kongres, konaný u příležitosti slavnostního zahájení Babylonské věže. O poznávání cizích zemí Ve většině případů prochází dnešní pocestný cizími zeměmi, tak říkajíc v opačném směru k vývoji dějin. Na začátku jeho nových poznatků stojí obyčejně hlavní nádraží hlavního města. Teprve pak pomalu a krok za krokem postupuje k věcem starším a starším, tedy řekněme ke katedrálám, starému umění a Amsterodamským židům, až posléze docela na konci své pouti objevuje sám hlas země, jako je bučení černobílé krávy nebo skřípání kol větrného mlýna. Tedy první jeho dojem z pravidla je, že všechny končiny světa jsou celkem stejné, krom té zatracené měny. Závěrečný jeho dojem pak bývá, že bez konce různé a krásné jsou končiny světa. Ale k tomuto dojmu dochází obyčejně, když už je na to pozdě a kdy zase nasedá do vlaku na hlavním nádraží hlavního města, pomalu už zapomíná je, co viděl. O městech nizozemských. Tož, abych to bral po pořádku. První čistě holandský dojem, krom těch zelených lokomotiv s mosaznou přílbou na zádech, jsou cihly a okna. A hlavně velocipédy. A hlavně cihly a okna. Ty cihly to je lokální barva Holandu. Zelený kraj a v něm domečky z drobných červených, bíle spárovaných cihel. Domečky s velkými jasnými okny. A zelený kraj s cestami z cihel, po kterých si to tiše hasí velocipédy od jednoho červeného domečku ke druhému. A ty domečky jsou krom z červených cihel udělány hlavně z oken, ze samých oken čistých a velikých a bíle rámovaných, přerozmanitě dělených a dimenzovaných. Neboť vězte, že nizozemské stavitelství si dává nejvíce záležet na oknech. Zeď je zeď. Ale okno to je díra, element tvárný, který může být větší nebo menší, nebo širší nebo vyšší, což, jak se zdá, téměř stačí individualistickým potřebám této země. A pak tedy ty velocipédy. Viděl jsem už ledacos, ale tolik kol, jako například v Amsterdamu, jsem ještě neviděl. To už nejsou kola, nýbrž něco hromadného. Roje, hejna, Kolonie velocipédů, něco podobného bujení bakterií, nebo hemžení nálevníků, nebo víření mušek. Nejkrásnější to je, když strážník na chvíli zastaví prout kol, aby se mohlo přejít přes ulici, a pak opět velkodušně otevře cestu. Tu vyrazí celý roj cyklistů, vedený několika přeborníky v kalupu, a šlape si to dál s fantastickou hromadností komářího tance. Znalci místních poměrů ujišťují, že v Nizozemí je toho času na půl třetího milionu kol, což znamená, že na tři obyvatele, včetně z nemluvňaty, námořníky, královskou rodinou a chovanci chudobinců, připadá jeden velocipéd. Já je nepočítal, ale zdá se mi, že jich bude spíš drobátko víc. Říká se, že tady stačí sednout na kolo a ono to jede samo tak hladká a rovná je ta země. Viděl jsem jeptišky na kole a sedláky, kteří na kole vedli krávu. Lidé svačí na kole a vozí na kole své děti a své psy a milenci šlapou na bicyklech, držíce se za ruce. Luzné budoucnosti vstříc. Říkám vám, je to národ na kole. Staneli se kolo do té míry národním zvykem, jest nutno uvážit, jaký asi má vliv na národní charakter. Nuže řekl bych, že Za prvé, člověk na kole si zvyká starat se sám o sebe a neplést se druhému do jeho kol. Za druhé, čeká na svou příležitost a i hned přišlápne, dostane-li se mu ždibec volného místa. Za třetí, maže si to dopředu, aniž by se musel příliš pachtit a aniž by s tím dělal sebe menší rámus. Za čtvrté, i když někdy jezdí vás nebo v davu, člověk na kole je více izolován a uzavřen v sebe, než lidé pěší. Za páté, kolo zřizuje mezi lidmi jakousi rovnost a stejnorodost. Za šesté, učí je spoléhat na setrvačnost. Za sedmé, a vychovává v nich smysl proticho jako v bavlnce. Čímž jsem řekl o kolech víc dobrého, než si o nich myslím. A nyní, když už se mi nemohou pomstít, pravím veřejně, že je nemám rád, jelikož shledávám poněkud nepřirozeným, aby člověk zároveň seděl a kráčel. Kráčet v sedě i to může mít konec konců vliv na tempo a vývoj národa. Je možno pomalu šlapat a přitom se dostat rychle ku předu. Je to vidět na tom, jak daleko se ti holanděné dostali, ačkoliv šlapou zvolna skoro jako ve zpomaleném filmu ale já, člověk pěší a mávající rukama, jim nebudu rušit jejich kola. Ať každý národ putuje za svou hvězdou, jakými prostředky umí. Ještě jedna věc je nápadná na nizozemských ulicích. Psy. Nemají totiž náhubků. Následkem toho se napořád smějí téměř na hlas a neperou se a nekoušou nikoho a nevrčí na sebe s takovou tou středoevropskou podrážděností. Z čehož je vidět, že svoboda bez náhubku není pro kočku, nýbrž pro psa a pro nás lidi. A že je vynikajícím darem božím. Amen. Grachty a kanály. Totiž to je tak: tam, kde u nás bývá uprostřed mezi domy ulice, je v Holandsku uprostřed mezi domy jednoduše voda. Tomu se říká gracht. A když ta voda teče od města k městu, je to kanál. A na břehu té tiché vody není žádné zábradlí, níbrž tiché a veliké stromy a tichá průčelí domů s jasnými okny. A to všechno se tiše zrcadlí v té vodě. Praví se, že ty grachty jsou vlastně vodní dráhy a že staří holanděné po nich prostě dopravovali zboží po celém městě. Nechci to popírat, Občas po nich skutečně vážně a tiše plyne loď s bandaskami mléka nebo s nákladem květin. Avšak podle toho, jak věci vypadají, bych spíše řekl, že staří Holanděné stavěli svá města z domů a vody hlavně proto, aby jich, tak říkajíc jedním vrzem postavili dvě města. Jedno nahoře a druhé zrcadlené ve vodě. Protože nemohli vzhledem k rozsahu své země růst tuze do šířky, zdvojnásobili své rozměry vertikálně, odrazem ve vodě. Protože na svém písku se nemohli příliš rozmáchnout do výše, udělali to prostě obráceně. Nazrcadlili si to do hloubky. Nahoře tiše a vážně žijí lidé. Dole ještě tišeji a vážněji se pohybují jejich stíny. Nedivil bych se, kdyby v zrcadle grachtů se pohybovaly odrazy lidí z minulých staletí. Mužů v širokých krejzlíkách a žen v čepcích. Ty grachty jsou totiž velmi staré a následkem toho jaksi neskutečné. Jakoby ta města ani nestála na zemi, nýbrž na svém vlastním zrcadlení. Jakoby se ty solidní ulice nořily z bezedné tůně snů. Jakoby ty domy měly být zároveň domem i obrazem domu. Jsou grachty živé, po kterých plují lodi a lodičky, a grachty zarostlé zeleným povlakem řas. Grachty chudé, jež páchnou bahnem a rybinou. A důstojné grachty, určené, aby v plném lesku obrážely průčelí patricijských domů. Posvátné grachty, ve kterých se zrcadlí kostely. A zašle osleplé kanály, ve kterých se neobráží ani oko boží, grachty v Delftu, kde se zrcadlí červené domečky, a grachty v Amsterdamu, ve kterých se zhlížejí černé a bílé štíty vysokých loďarských domů, a grachty v Utrechtu, zaříznuté hluboko do země a opuštěné, malé grachtíčky, které vypadají, jako by na ně dosud nevkročila lidská noha, obutá člunem a grachty zasypané, po kterých zůstalo jenom jméno. Ale nejgrachtovitější to je, když k večeru se roní na stemnělé kanály hlas zvonkových her z věží. Je to jako těžké krůpěje zvonící na temné a pokojné hladině vodní. Jako by ty tiché grachty naprštěly a slily se z pobožného zvonění set a set let. Stará města. Jsou si všechna podobná, a tím je Delft či Gouda či Leiden. Pásy tichých vod a staré cihlové katedrály s klenutím dřevěným jako břicho kupecké lodi. A parádní radnice a radničky vyzdobené vším krumplováním okázalého a bohatého měšťanství. A ctihodné městské váhy a věžaté brány a rybné tržnice a staroslavné univerzity. A památné domy, ve kterých byl kdysi zavražděn nějaký hrabě Oraňský nebo kdo. A tiché uličky bez dějin, jež sami jsou kusem nějakého 16. nebo 17. století a dřímají mimo čas za svým spícím kanálkem. A ty domy bývají nakloněné jako pisánská věž, neboť jsou postaveny na písku. Někdy jsou jen dva lokte široké, protože stojí na jehlách. A každá píť pevné půdy je v této zemi vody a písku příliš vzácná. Aby se šetřilo místem, vede do hořených pater místo schodů jen takový uzoučký a strmý slepičí hřad. A proto se nábytek musí dovnitř stěhovat okny, protože po těch schodech by to nešlo. A proto mají ty domy nahoře štíty, aby měla na čem vyset kladka s provazem. A proto jsou ta okna tak široká. A proto konečně jsou holanděné lidé usedlí, kteří zbytečně neběhají po ulicích a hospodách. Neboť když už se jednou člověk po těch strmých schodech dostane domů, je rád, že nemusí zase slézat. Nýbrž sedí doma za vyleštěným oknem a dívá se do šikmého zrcátka, co se děje na ulici. Ale neděje se na ní nic, protože každý je doma, neběhá je zbytečně venku a dívá se do šikmého zrcátka. Hle, jak vše souvisí s povahou půdy. Proto se holandská městská architektura během staletí nijak podstatně nezměnila. Takový dnešní out nebo dudok mohl vzít tytéž pěkné, doma pečené, hladké cihly a táž jasná a veliká okna, z jakých je postaven starý Delft nebo Utrecht, jenomže měl drobet víc místa ke stavění nových čtvrtí, ale jinak jsou ty nové ulice stejně konstruktivní a stejně moderní jako ty staré, zrcadlené ve stoletých rachtech. Jen si mrkněte po otevřenými dveřmi do lidských interiérů. Podnes jsou to průhledy jako z obrázků starého Verméra Van Delft. A když jsem řekl Van Delft, říkám ještě Van Gogh, Člověk docela jinak pochopí kolorit van Goghův, když vidí kolorit země holandské. Ty barvy skoro emailově jasné, ty cihlové červeně, šťavnatě zelené pasty, žlutý písek jasně barevné vývěsní tabule, tu radost z čisté barvy jiskřící v čistoučkem vzduchu. To všecko přinesl van Gogh ze svého Holandska. Neboť barvy Francie jsou naprosto jiné topolově stříbřité a modravé a opálově šedé. Stačilo toho holanděna drobet rozžhavit jižnějším sluncem a byl z toho Van Gogh ve své nejlepší formě. Města stavěná na pilotách, to dalo holandským městům ještě jeden ráz. To je totiž tak, když se mělo postavit město, vzal se kus vody, obehnal se hrází, vysušil se a pak se tam nastavěly domečky. Holandská města nerostla chapadlovitě, nýbrž v soustředných pásech. Proto nemají městských periferií, nerozlízají se jako vyrážka, nýbrž sedí pěkně kompaktně na zelené louce. Abych tak řekl, tam, kde se končí katedrála, začíná se kráva a sverza. versa. Na zelené pastvině z čista jasná stojí červené městečko, což je krásné a čistě holandské. Od města k městu A od města k městu vedou rovné silnice se starými alejemi, jako za starých časů starého hobemi. Podél silnic kanály, bez konce kanály čtvercující, bez konce rovný kraj. Kanály s bárkami, kanály s plachetkami, kanály s kvetoucími lekníny. A na obzoru ale je topolové, řady vrbiček, rodiny větrníků a věžičky kostelů kanály místo mezí, kanály místo cest, kanály místo plotů, kanály místo pěšin. Sedlák sváží seno na bárce, jede na člunu dojít krávy, obhlíží své pole stoje na loďce a odstrkuje se bydlem. Ubírá se z místa na místo ve stoje. Nevím, zda neoráči nežne stoje na své lodičce. Místo oplocení má kolem svého domu kanál. Místo vrátek jednoduše zvedací most. A je to. Od města k městu vedou rovné kanály. Ale ty kanály nejsou v zemi jako jinde, nýbrž tak říkajíc nad zemí. Hladina vody jest nad hladinou země. Voda teče nahoře a lidé si to šlapou dole. Lodi jim plují skoro nad hlavami. Ale ti lidé mají pevnou důvěru ke svým hrázím a ke své vodě. Snad ta důvěra ty hráze podpírá. A abyste věděli, tady voda teče jaksi obráceně totiž z dola nahoru. Z níže položené země a z jejich kanálů a stružek se pumpuje nahoru do řek a průplavů. A proto máte u těch kanálů celé aleje větrných mlínů které nemelou zrní, nýbrž vodu tahají ze stružek do kanálů, z kanálů do průplavů a z průplavů do řek. A z řek ta voda už vyteče sama, abych tak řekl, per via naturale. Ale dnes už většina těch mlínů nemává rameny a nemele vodu. Nýbrž slouží jen jako symbol Holandska. A voda se čerpá elektřinou. Člověk a voda Tož to jsem viděl na vlastní oči, jak se dělá Holandsko. Je to jako z jejich městy. Vezme se kus moře, ohradí se a vypumpuje se. I zůstane dno, na něž pořádný kus Evropy dodává řekami své nejlepší bahno a moře jemný písek. Holandian to vysuší a zaseje na to trávu. Krávy ji spasou. Holandian je podojí a udělá z toho sír, který v Goudě nebo v Alkmáru prodá do Anglie. Což je mimochodem názorný příklad koloběhu hmoty. Takové bývalé dno se jmenuje poldr a pozná se podle toho, že vypadá nadmíru spořádaně, žírně a líbezně a že ničím nepřipomíná takovou patetickou věc, jako je zápas člověka s vodou. Ty slavné poldry jsou totiž neobyčejně přímočaré. Když se Holandian dal do toho, aby si sám stvořil zem, udělal si ji pěkně po lidsku, to jest podle lineálu, jako když se řežou prkna. Křivolaké jsou dějiny člověka, ale přímočaré je dílo jeho. Viděl jsem práce na vysušení Zujderského moře. Představte si skutečné moře, které by se vešlo tak asi mezi Kladno, Příbrám, Tábor a Kolín moře s bouřemi a ostrovy a parníky a veškerým mořským příslušenstvím. Na jedné straně staví lidé hráz. Je 30 kilometrů dlouhá, ale je to jen hračička proti té široširé vodní ploše. Na té hračičce pojíždějí vláčky se švédskou žulou. Denně o nějaký metr dál. A až to bude hotovo, udělá se uprostřed toho moře řeka a uprostřed té řeky ostrov a pak se to moře vypumpuje. A za nějakých 30 let přijdou černobílé krávy. Ano, ale už teď jsou starosti, komu to mořské dno pak rozdělit. Sedlák z Frýska nepůjde ze svých pastvin a cibulář z harlemských poldrů nebude chtít opustit své záhony. Bude to trvat desítky a desítky let, než se ze slané pastviny stane žírná a suchá prst. Ale vláčky na hračkové hrázi jezdí dál a holandský národ buduje den za dnem dílo, které teprve přes příštím pokolením ponese koule síra a tulipánové cibule. A kde nejsou hráze, tam se mořské břehy jednoduše upletou z aby ty pískové přesypy nesklouzly do vody. Představte si, že jenom košatina a pískový val rozdělují moře a zemi. Kdyby ta košatinka povolila, poteče moře polovině holanděnů do dřeváků. Proto tam roste tolik vrbiček, aby bylo z čeho plést břehy. Na pláži Ale než se ta země dotkne rovného moře, tož se docela maličko nahrbí táhlými kopečky a hřbítky. To jsou staré dyny, sypký písek vyvalený mořem, miniaturní pustinka v roubící zemi poldrů. Nejdřív křoví a hájky, a pak už jen trochu trávy. A pak už nic než pískový přesyp. A v něm se chvěje ve věčném mořském větru ten tuhý trs kostřavy nebo ostřice. Vězte, že ta třesoucí se travina je sem pořád a pořád sázena. Vězte, že ta suchá stébla mají své veliké poslání aby držela svými kořínky sypké dyny, aby chránila břehy Holandska. A u paty písečných dyn se táhne hebký písek pláží prolévaný přílivem a odlivem, plný mušliček, strand lázní a lázniček a koupališť, kam oko dohlédne a ještě dál. Samé stany a koše, tábořící rodiny, děti hrající si v písku, Spokojené popalení celého národa na mírném sluníčku. A pak už jen moře, šedé a hučící. Parník, který si to hasí někde z Hoek van Holland. Vlhký dech oceánu. Pach rybiny. Veliký třpit a zrcadlení. Člověče, tady bys vydržel hodiny, dívaje se k obzoru a je teplý písek mezi prsty. Už asi nepopluješ v tamtu stranu ale to je jedno, svět je veliký. A viděl jsem, nevím už, kde to bylo, v Nordvíku nebo Katvíku, či kde, útok medus. To vám byla celá pláž hustě poseta jejich průsvitnými rosolovitými tělesnými pozůstatky, podobnými kravincům duchových krav. A když jsem vlezl do moře, nemohl jsem už uhýbat měkkým a chrchlovitým dotykům jejich chapadel. Utekl jsem zděšen a lítostiv. Moře bylo toho dne tak krásné, jako dosud jen třikrát v geologických dějinách světa. A viděl jsem jedné noci moře světelkující. To, kde si na hřbetě vlny prošlehlo zelené zazáření a rozlilo se do šíře jako blesk, který se rozpouští ve vodě. mi celá hladina zaplála studenou fosforescencí, která se valila ke břehu a tam zhasla. Ostatně mám na to svědky. Ale nejkrásnější je nedělní moře moře demokratické, vroubené dětmi a zahrazené jejich důlky a hrázemi z prohřátého písku. To je zvláštní to moře dětí vám je stejně veliké jako moře oceánských parníků. Přístavy. Nezapírám to. Jsem bídná pozemní krysa. Snad právě proto mne okouzlují přístavy, kde jaký vidím, i když je to jen černý kůl s přivázanou kocápkou. Po jisté stránce dávám přednost přístavům rybářských bárek, lodičkám se stěžní a ráhny a plachtami a lanovým. Neboť toto jsou lodice snů, plachetnice dobrodružných cest. Stáhněte boční plachtu, zvolal kapitán. Šest mužů čerpadlům, přetněte lana. Kde jste, staré brigy a šalupy a trojstěžníky vyzbrojené kulebrínami? Kde jste, opilí kapitáni, mávající devíti ocasou kočkou a skoupě odměřující reptajícímu mužstvu plesnivé suchary a červivou vodu? Z té staré krásy už zbývají jen bárky slanečkářů s červenou plachtou, která z dálky vypadá bílá, s rozvěšenými sítěmi a rozvážným kutěním rybářů v monumentálních nohavicích. Ale i tady je dobře postát, ze široka opřen o zábradlí, a odborně plivat do černé vody a zamyslet se hluboce a klikatě jako ty odrazy stěžňů. Stáhněte plachty, hoši, a sviňte lana. Kam pak se hrabat s brigami a škunery tadyhle ve vodách i či másy? V basinech Rotterdamských, v dokách a vártech Amsterdamu. Kam pak se hrabat mezi ty pupkáče s obilím, ty panděra s uhlím, ty tanky, elevátory, sila a jeřáby, a pojízdné mosty a bagry a bílé pakeboty z Jávy a Indie a z Gvajány. A zavalité motorky a parníčky lodivodů, mezi ty nákladní machny, které se zahazují z pakáží všech prokletých přístavů světa, a šedivé menou war a líné vlečňáky. Kam pak se hrabeš člověče se svým suchozemským slovníkem mezi tyhle bučící mořské krávy a slony a černé svině? Do toho nesmírného morského chléva, kde to funí, krmí se, spí a zvoní a řinčí řetězy. Koukej, tady ti hnědí malajci s květovanými turbany. Koukej, ta sliská a olejnatá voda, to je rostok zlata z celého světa. Pak se řekne malá země, zemička, která má své paluby po celém božím světě maličká země, ale přisátá k příštícím vemenům veliké vody. Tady ji slyšíte pít, až se zaliká. A večer v uličkách u přístavu se rozžehnou stažené rudé záclony. Orchestriony hřínčí a bachraté holky vyplouvají do černých vod noci. Staré a utahané nákladní koráby čekající na své kargo. Po různých cestách. Nic platno, chceš-li poznat kraj, musíš vystoupit z vlaku a ubírat se pěšourem, po kole, autem, autobusem, lodí nebo koloběžkou. Neboť koleje protínají krajinu řezem, tak říkajíc, chirurgickým, kdežto silnice a řeky ji prostupují organicky, cestami, kterými se po staletí ubíral život. Vidíš z vlaku krajinu jednotvárnou a bez kouzla. Rozběhni se po ní jinými cestami a objevíš v ní stromy, lidi, vesnice, kus dějin a dokonce i duši kraje. Pokud však putuješ po zemi nizozemské, hleď, aby abys neměl tuze naspěch, neboť co chvíli ti zvednou před nosem most aby mohla proplout loď s nákladem salátu nebo másla a aby ti genius loci mohl šeptat. Času dost, času dost, já už tu jsem člověče nějakých 600 let. Poldry holandské, jaká škoda, že jsem propásl dobu tulipánů a narcisů a tacet a celé té krásy políček holandských. Už jsem viděl jen vykopávat cibulky. Jako u nás se kopou brambory. Ale viděl jsem aspoň kosatce v květu a pole delfínií, strychy zlatých lilií, měřice růží, hektary letníček, lány školek a záhonů a pařenišť. Viděl jsem celé krajiny pod sklem, kilometry skleníků, velkou výrobu flóry, industrii květin, bez konce továrny na vegetaci. Vagóny květin, lodní náklady květin, letadla s květinami upalující do Anglie a v lidských příbytcích okna přetékající květinami. Na každém stolku kytice, na každém rohu květinářka, na grachtech lodi květin. Horečná sezóna růží, vlčinců, leknínů, latyru a sibirských kosadců. Rozária spěněná růžemi rudými, žlutými, bronzovými, chladivě bílými. Boskety azalek, houštiny pěnišníků, džungle cesmín a bobkových střemch. A nejpěknější zahrádky světa, zahrádky domečků nizozemských. Miniaturní, nesmírně svěží hojnou prškou nebeskou, překypující listem stříbrným, zlatým a nachovým, zasypané milostí květů maličké terásky, polštáři, šanty a tařičky. Bazénky jako dlaň s rudými lekniny. Houštíčka dřišťálů, lesíčky zlatých jalovců a modrých cipříšků. Co pak o to, pravil závistivý zahradník v mém srdci. Jim se to dělá. Kdybych já měl takovou hebkou rašelinou prst, kdyby mě napršelo tolik požehnané vláhy, kdybych já měl takovou měkkou zimu a ty kultury a ty peníze a vůbec, tak by mě to holenku taky tak bujelo o 106, nemyslíš? Ano, zahradníku, bujelo, ale ono je ještě něco na těch květinkách holandských. Člověče, pětset let zahradničení, to už je vidět i na těch kytkách. Heleď, jakou mají zvláštní důstojnost, a jak pak se tomu říká, zkrátka takovou tu distinguovanost. Ono se pár set let nedá v ničem přeskočit. A pak, abych ti řekl, je tu ještě něco divného, a to je holandské světlo. Holandské světlo. Holandské světlo vám nemohu dobře nakreslit. Ono je tak čisté a průhledné, že vidíte každý obrys a detail až na kraj světa. Proto oni ti staří malíři tak jasně a skoro až z lupou propracovávali své obrázky do nejmenších podrobností. To dělá ten zdejší rosný vzduch. A krom toho, holandské světlo dává barvám takovou zvláštní čistotu. Jsou nesmírně jasné, ale nejsou žhavé ani křiklavé jsou jako čerstvý květ pod krůpějí rosy. Jsou čisté a chladné. Abyste teda věděl, světlo má veliký vliv na umění a květiny a mimo to na dívčí pleť. Pastorále Holandsko toť voda Holandsko toť květinový záhon Holandsko toť pastvina zelený poldr mezi kanály a na něm černobílé krávy, nebo černé krávy s bílou hlavou, nebo černé krávy s bílým pásem a modrou hubou, nebo černě a bíle skvrnité jako svínský bob, krávy s dečkami na zádech, aby nezmokly, stáda pasoucí se, snící nebo přežvikující. Kravky důstojné a urozené jako mevraus. Hotová hovězí honorace z rodokmeny. Patricíky mezi kravami. Kam oko dohlédne, sama hedvábná louka posetá černobílými stády. To je pravé Holandsko. To je pravé Holandsko, zelený poldr mezi kanály a na něm stáda koní, těžkých valachů frýských, klabonosích a plecitých, s nohama jako sloupy a hřívou vlající. Nejsou ohrazeni ničím než kanálkem, který není v té vysoké trávě ani vidět. Vypadá to, jako by se mohli rozběhnout až do Utrechtu nebo z vole. Jakoby ten široširý kraj patřil jim, těžkým hrabatům svobodné říše koňské. To je pravé Holandsko. Zelený poldr mezi kanály a na něm bílé ovečky, kudrnaté duše spravedlivých na zelených lukách ráje. Zelený poldr mezi kanály a na něm černá čuňata chrochtající na znamení souhlasu. Zelený poldr mezi kanály a na něm sta a sta slepic, nebo rousnaté kozy. A nikde ani človíčka, to je pravé Holandsko. Až v podvečer připluje člověk na lodičce, sedne si na verpánek a dojí vznešené krávy. Nebe na západě zezlátne. Někde v dálce zabučí parník. A to je všechno. Žádný pasák tu nehaleká, nezvoní zvonky krav vracejících se do chlévů. Ba ani ten člověk na vrpánku neřekne hy nebo no. Po kanále se tiše šine loď naložená bandaskami mléka. Po silnici si to valí celé konvoje nákladních aut s bandaskami mléka. A vlaky s bandaskami mléka supají k městům pak přestane i to a je na dobro ticho. Žádné psisko neštěká, žádná kráva nebučí ve chlévě, žádný kůň nebouchne kopitem opažení svého kotce. Nic, jen někde na obzoru za černými a němými poldry spících stát se mlčky majáky šťourají ve tmách tykadly svých světel. To je pravé holandsko. Out Holland Vedle pravého Holandska je ještě tak řečené staré Holandsko. Ale prosím, abyste to dvoje nezaměňovali. Pravé Holandsko je totiž z velké části staré, ale staré Holandsko z velké části není pravé. Jsou, dejme tomu, rybářské vesnice, které se neživí rybami, nýbrž turisty a malíři, zejména kýčaři. V takové staré vesnici se pěstují staré domy, staré lodi, staré kroje a staří rybáci s věnečkem vousů a mohutnými plundrami. Na ostrově Volendam se pěstují nejrozsáhlejší kalhoty na hlavách beranice a na ženských pruhované sukně a křídlaté čepce. Na ostrově Marken se lid živí krátkými širokými kaťaty. Pestrými živůtky a rozpuštěnými vlasy. Za to dostávají sustentaci od státu a prodávají dřeváky, pohlednice, krajky a jiné památky turistům, kteří projíždějí v nacvoknutých lodích. Fotografují stařeny a děti ve starých krojích půl guldenu za jednu osobu. Vlézají lidem do chalup, vstup volný prodej pohlednic. Zkrátka je to strašně romantické. Lid tu mluví zejména anglicky, německy a francouzsky. Nechci se vám vydávat za duši útlocitnou, ale měl jsem drobet pocit zahambení. Jak si mne pokořovalo, že se ti lidé prodávají turistickým voajérům. Odplížil jsem se stranou, abych si udělal snímek rybářských bárek. Pro ten případ, že bych si někdy chtěl sroubit lodici snů. Z jedné bárky se vynořil kostýmovaný rybář, planoucí hněvem, a hnal se na mne s koštětem. Mne nesmí nikdo fotografovat, mne ne, mne ne. Ulevilo se mi, tento muž byl aspoň pravý. Slyšte, krajané, i nás čeká tento problém. I my bychom rádi aspoň někde udrželi kus lidového svérázu v kroji a bydlení. I u nás se vyslovila myšlenka subvenciovat folklor jako jakýsi národní park. Budu litovat každé dřevěné chalupy, která zmizí, každého vyšívaného rukávce, který se přestane nosit. Ale nerad bych viděl Markeny a Voldendamy na našem Slovensku. Není to dost důstojné pro ten folklor ani pro ty lidi. Ale ještě je staré Holandsko, které nevypadá jako vycpané nebo kostýmované. Ještě tu běhají sluštičky v zélandských čepcích. Ještě se nosí v polích dřeváky, ale ne proto, že je to folklor. Nýbrž proto, že dřevák je vlastně malinký člun na šlapání do vody. Ještě jsou beguináže a chudobince a stařince, jak je maloval Izraels. Nikde nevidíte tolik starých lidí jako v Holandsku. Jsou jich plné lavičky, hřejí se na milosrdném slunku, nevysazeni zlé samotě starců. Ta křesťanská vlídnost ke starým je také pravé staré Holandsko. Co se týče národní hudby, se stává hlavně z harmoniky. Je to velmi zdravý hudební nástroj, neboť náramně podporuje vzrůst ramen do šířky. Nové Holandsko. Ale kdybyste se mne zeptali, co se mi v Holandsku líbilo nejvíce, tedy vyhrknu bez dlouhého rozmýšlení, že lidské příbytky. A krávy. A přístavy. A Vermeer van Delft. A květiny. A grachty. A obloha. Ale jelikož jsem nejdříve řekl příbytky, tož příbytky. Nevím, jaké mají v holandsku ženy postavení, ale myslím, že odborně řečeno preponderantní. Neboť v celém holandsku panuje čistota přímoženská. Nechci říci, že tu vládne spodnička, ale nesporně tu vládne utěrka. V Anglii jsem se divil, jak tam lidé opevňují svůj dům, svůj hrad proti ulici, mříží, zahrádkou a ještě oponou břečťanovou. V Holandsku jsem se divil ještě víc, jak tu lidé spojují dům a ulici. Před okny zahrádka ničím neohrazená a ta široká vyleštěná okna nezastřená, aby každý mimojdoucí mohl vidět blahobyt a vzorný život rodiny pod domácí lampou. Holandská ulice je vlastně interiér, je to jen společná chodba sousedů, proto je tak čistá a spořádaná. V Holandsku se nebudují domy, nýbrž ulice. Domy jsou už cosi jako vnitřní zařízení. Jsou to skříně a skříňky pro lidské bydlení. Také se na nich utírá prach jako na stihodném rodinném nábytku. A když do nich vlezete, všude samé okno, samé široké zasouvací dveře, aby se ten sporý prostor rozšířil. A na stěnách samé krajinky, jako by to byla okénka ven, do bošů a poldrů, na mlíny a kanály. Hrome, vždyť tohle je starý Cuip a tohle je starý Van Toto je starý porcelán z Delftu a toto je empírový cín. Holenku, to nejsou jen staré věci, to jsou staré rodiny. A pak ty z Brusunové ulice a čtvrti, co se jinde nadělá řečí s novou architekturou, s urbanismem, s dělnickými domy a jinými vymoženostmi. Tady toho nastavili na kilometry. A některé ty dělnické ulice a čtvrtí jsou tak asi to, jak by si člověk představoval, že by se mělo bydlet za sto let. Strašně široké ulice, strávníky pro děti, sluné a zrovna zářivé domy, ověšené balkóny samé sklo, samý vzduch. A všude samá cedulka. Te hůr nebo te kop. Ty krásné nové čtvrti jsou totiž z poloviny prázdné. Svým způsobem dává holandsko moderním architektům příklad. Stavět účelně. Ano, stavět pro moderní život s využitím všech bytových vymožeností. Ano, ale přitom s jakousi samozřejmostí a zralostí zůstat věren duchu země, tradici, národnímu charakteru, nebo jmenujte to, jak chcete. Holandská moderní architektura je velmi moderní, ale je také velmi holandská. I tady si řekněme s trochou závisti. V ničem, v žádné lidské práci se nedají přeskočit staletí. Dejte nám pár set let a budete koukat, co pořídíme. Staří mistři. Abych už nechodil kolem jádra věci. Totiž, abych už nechodil kolem Mauricuisu a Rijkmusea a jak se jmenují ty všechny obrazárny a galerie a sbírky a muzea. Co jsem se už nakoukal na staré holandské malíře, v kde které galerii jsem se naskytl. Někdy mne těšili, někdy mne jen tak mírně poutali. Ale teprve v Holandsku jsem byl mezi nimi doma. Říká se jim malí mistři, protože většinou malovali malé obrázky. Ale ty malé obrázky malovali pro ty malé domečky a pokojíčky, co se podnes dívají do těch malých uliček a grachtíčků. Žádné chrámové oltáře, žádné palácové fresky a plachty. Člověče, tady se muselo šetřit místem i v malování. A říká se jim malí mistři také proto, že místo svatých šebestiánů a na nebe vzetí a svatých rodin a dian a venuší malovali malé věci života, jako je podřezaná kachna, ctihodný strýček z maminčiny strany, sedláci na kermesu, krávy na pastvě nebo bárka na moři. Co se týče těch svatých šebestiánů, jděte se podívat do holandských katedrál. Kalvinismus je vysmejčil ode všech model tesaných, řezaných i malovaných a nechal je prázdné jako koráby nenaložené zbožím a vytažené na písek. Sochařství se z toho už nesebralo dodnes a malířství se muselo vrhnout na věci pozemské. Vyhnáno z chrámů vniklo do kuchyně, do hospody, do světa chrapounů, kupců, tetek a dobročinných spolků a ulebedilo se tam s nápadným uspokojením. Co se týče těch dian a venuší, snad jim překážel zdejší puritanismus, snad také klima. V tom vlhkém a reumatickém prostředí to nuditě zrovna nesvědčí. A tak dílem z nedostatku místa, dílem následkem reformace, vzniklo holandské umění pozemské, drobné a buržoázní. Ale to ještě není to, co bych chtěl říci. Řekl bych, že holandský malíř nemaloval ve stoje jako Tizian, ani leza po lešení jako Michelangelo, nýbrž v sedě. Protože seděl, dal si s obrázkem práci, vypiplával s rozkoší podrobnosti, díval se na věci zblízka, důvěrně a bez odstupu. Protože seděl, narovnal si na stůl květiny nebo ryby, číši vína, hrozny, langusty, melouny a jiné potěšení očí a teď se s tím mazlil na plátně. Potr maloval svého býka z podhledu, tedy v sedě. Vermeer van Delft maloval své figury ze zorného úhlu, kterému fotografové říkají Bauch Perspektiv, tedy v sedě. Brouwer a Ostat seděli v selských krčmách. Jan Sten posedával mezi městskými mazavky a paničkami. Cuip se usadil v přírodě a maloval krajiny, Ruizdale seděl doma a maloval krajiny. Jen starý Breugel se díval jako ze střechy, ale to byl vlastně Belgičan. Je to umění sedících malířů pro sedavé měšťany. Městské umění, které někdy maluje sedláky, ale s povýšenými u usedlých městských kupců. Mají rádi zátiší, mají rádi anekdotické obrazy. Anekdota je zábava lidí sedavých. Ty obrazy nejsou malovány pro galerie, po kterých se chodí, nýbrž pro pokoje, ve kterých se sedí. Holandské umění objevilo novou skutečnost tím, že se odebralo domů a sedlo si. Svět, ve kterém se sedí, je klidný, povídavý a pomalý. Je intimní, neslavnostní, sousedský a trochu klepavý. Všímá si věcí nejbližších, čímž je vlastně objevuje. Pozoruje zblízka a zálibně, Přinuťte exaltovaného člověka, aby si sedl. Okamžitě ztratí patos a taková ta veliká gesta. Nikdo nemůže kázat v sedě, může jen povídat. Holandské umění tím, že si definitivně sedlo na svou slavněnou stoličku, zbavilo sebe i svůj svět všeho rozmáchlého patosu. Začalo vidět věci víc zblízka a víc z dola. Až teprve Rembrandt, muž strašný a tragický, stojí před námi, zahalen řásným a černým pláštěm šerosvitu. Vermeer van Delft Nebudu vám vypočítávat všechny ty milé mistry a mistříky krajin a žánrů a zátiší a podobizen. Jsou to pěkná jména, jako Dou, Terborg, Hobema, Suip, Metsu a Dehuk, Van der Nier, Van de Velt, Van Goyen. A tolik jiných. Chtěl bych si s nimi ještě popovídat. V sedě a zvedaje na jejich počest bachratou a zamženou číši vína. Ale nyní mám ještě plné oči oslňující čistoty, která nese jméno po líbezném městě Delftu. Zářivé čistoty Vermérovi. Dívka čtoucí dopis. Děvečka kuchyňská. Dáma v modrém. Pohled na Delft. Je to jen několik průhledů do života pokojného a domáckého, ale nikdo druhý už netrefil to jasné, průhledné, jako by zrosené světlo holandské, to ženské ticho, tu světlou důstojnost a věrnou posvátnost domova, vonícího žehličkou, mídlem a ženstvím. Poutník stoje před těmi obrazy, až tají dech a jde po špičkách, aby nic nezamazal neboť divné, slavné a skoro tísnivé je tajemství čistoty. Franz Hals A nyní už nemusíš tajit dech a mluvit tlumeně, neboť toto je případ pro chlapy. Podívej se na toho pána, jak se sám namaloval. Rozvalený a natrunčený. Tlustý hromotluk, rváč v nedělních šatech. Hlava, která se nezatěžuje hloubáním. Ruka, která se nepiplá s pemzlíkem ale natírá to poplátně s takovou zatracenou mužskou samozřejmostí a jistotou, že to je až nestoudné. Ukrutný mistr svého řemesla. Mastí ty portréty, stěžím žouraje nevyspalýma očkama. A ono mu to žije. Varhánky šustí, počestné měšťky těžce dýchají ve svém sešněrování. Páni radní funí a mistr to skoro vztekle metá na plátno, protože ho ta honorace asi nebaví. Genialita přímo fyzická. Jeden z těch celých a krevnatých mužů, kteří odcházejí z tohoto světa pitím a mrtvicí. Rembrandt Rembrandt neboli výjimka. Pravda, dělali to po něm jiní, dokonce daleko větší škola, než si smyslel, ale jeho tajemství jim uniklo. Bylo to tajemství osobní. Byl to konflikt tragického romantika se světem rozšafných minherů jeden z prvních romantiků světa. A musel se zrovna narodit v tom jasném, maloměstském, plochoučkém Holandsku. Podnes se ukazuje jeho dům na okraji amsterdamského geta. To není jenom Rembrandtova adresa, nýbrž kus jeho vnitřního osudu. Útěk od protestantské střízlivosti, stesk a vytříděnost. Hledání tmy, hledání orientu. Člověk divně utkaný zhloubání, hloubání, senzualismu, patetičnosti a strašného realismu. Z tmy jeho obrazů září drahokami a sešlost těla. Bradaté hlavy talmudistů a vlhké oči suzaniny. Syn člověka a tvář člověka. Ale hlavně a nade vše znepokojivá a hrozná, teskná a nevýslovná duše člověka. Největší ironie, která ho potkala, že měl soudíc podle množství epigonů ve své zemi docela slušný úspěch. Přesto zemřel ve stavu konkurzu. A za čtvrt tisíciletí jeho potomci ve vší formě žádají, aby byl honoris causa zrušen konkurs nad malířem Rembrandtem Harmenzem van Rijn. Dobří lidé z celého světa se pobožně kupí před jeho obrazy, upředenými stmy a třpitu. Ale ty obrazy zůstávají nezbadatelné a poutník, který by si přál vidět a uhodnout tajemství malého národa, aspoň z jeho umění, zůstal stát před tajemstvím podivnějším, před mystériem velkého umělce. Malý národ Neboť nebýti Rembrandta, byl by si poutník odnesl závěrečný dojem, že pěkná a dobrá věc je malé štěstí malého národa. Taková hezká, hladká, úhledná a rozumná země. Tak pěkně si vede a tak slušně žije. Nejsou tam hory, ale zeje tam propast smutku, záření a strašné krásy. To je Rembrandt. A jinak je to taková spokojená a praktická země. Postopách dvouhlavého orla Ačkoliv se mne na to v tuto chvíli nikdo neptá, přiznávám se, že nerad jezdím na cesty. Připadám si v cizině jako prodaný a nesu s krajní neochotou, ba přímo s odporem, všechny svízele a komplikace, které v cizích zemích provázejí i ty nejjednodušší životní úkony, jako je třeba nákup poštovních známek. Podnikl jsem přesto několik výprav do různých krajů, nebylo to ani tak ze zvědavosti nebo dobrodružnosti, nýbrž spíše z nedostatku fantazie. Nedovedl jsem si totiž v danou chvíli vymyslet žádnou slušnou výmluvu nebo záminku, abych se jí uhájil proti lidem, kteří mne z nějakých důvodů nutili putovat tam nebo onam. Říkám to proto, abych ukázal, že jsem nikdy nikam nejel za nějakými objevy nebo s jakýmsi programem, zatížen jakýmkoliv očekáváním, zvláštním zájmem nebo předem pojatou teorií. Obyčejně mne cestování přepadlo jako jakási pohroma, nenadále a proti mé vůli. Ve snu by mne nebylo napadlo ohlížet se, dejme tomu, po stopách dvouhlavého orla. Střetl jsem se s nimi náhodou, s podivem téměř takovým, jako když člověk potká v cizině krajana. Tak například jsem se skoro lekl, když na Prahu Toleda, na bráně Bisagra Nueva, rozepěl nade mnou křídla ohromný dvouhlavý orel. Pod jeho šperutě by se vešel přinejmenším celý kolotoč. Bylo to v první chvíli asi tak překvapující, jako bych našel znak dvouhlavého orla na měsíci nebo erb Prahy ve vykopávkách v Ninive. Byla to konfrontace s dějinami. Spatřil jsem na vlastní oči, že nad branami Toleda vládly Habsburkové tak jako nad branami Terezína. Po druhé to bylo v Holandsku, nevím přesně kde, ale určitě to byl nějaký Dam nebo Huizen, Kerk či Ar. Zkrátka, když jsem večer zavíral oči, vzpomněl jsem si, že jsem během dne, kde si na jakési staré budově viděl dvouhlavého orla. Už to tak je, řekl jsem si, tož i nad nizozemím panovali Habsburkové. Když se to vezme kolem a kolem, byla to svého času veliká říše. Ale jsou věci méně výslovné než znaky nad branami. Například na Sicílii mi nepadl do očí žádný znak, ale díval jsem se na tamní barok a říkal jsem si, co pak tohle je. Tady v Montrealu vypadá ten barok docela jinak než nahoře v Itálii je nějaký měkčí a perníkovější, malebnější, teplejší. Snad je to španělský či jaký vliv. A po letech jsem se odstrl v nečekané situaci, že jsem se ve Španělsku díval na barok španělský. Byl opravdu španělský, ale nemohu přesně říci, v čem to je. Musel jsem při něm myslet na barok malostranský a vídeňský a salzburský. Zkrátka na středoevropský barok v jeho plastické, malebné kyprosti a kudrnatosti, rozpoutané tektonice a takovém jakémsi stavitelském romantismu. Dobrá, to jsou katolické země, ale v Holandsku co chvíli mě něco připomínalo týž dojem. Byla jistá šperková zdobnost fasádnická, hravý štuk, co si uzavřeného mezi větší intimitou a volnější fantazí než kde jinde. Řekl bych, radikální nedostatek klasicismu. Něco v těch tak různých zemích na sebe pomrkává. Mají jakési společné tajemství. Ve Francii, v severním Německu, v Římě byste to marně hledali. Ale Sicílie a Španělsko, Nízozemí a Střední Evropa mají za sebou aspoň do jisté míry společný barokní režim. Na jejich architektonické líci zůstaly jisté nenápadné, ale důvěrné rodinné rysy. Nemíním však psát kapitolu o architektuře ani baroku. Chci říct si to. V zemích, které nikdy režimem, třeba špatným, patřili dohromady, najdete i po staletích nějaké společné duchovní známky nebo stopy známek. Patrně ten jistý kulturní dotyk byl jen akcesoriem politického režimu. Byl dán výměnou lidí a statků, byl náhodný a zevní, ale byl. Najdeli poutník v tolika a tak různých zemích emblém Habsburské monarchie zarazí se nad zeměpisnou rozlehlostí říše, nad níž opravdu slunce nezapadalo. Čechy a uhry, alpské země, neapol, Flandry a Nizozemí Latinská Amerika. Přitom ho v té praktické konfrontaci zarazí neodbitná myšlenka. Byla to vlastně velká koncepce. Ti panovníci snad nebyli velcí, byli to podivíni a blázni, byrokrati a despoti, prostřední lidé nebo mazaní politikáři, jistě ne mužové velkých ideí. Ale ani ta historická neschopnost nebo průměrnost dynastie nemůže zastřít velikost toho jistého poslání: vytvořit ze středověké Evropy jakýsi nadnárodní celek. Byl to barokní pokus o dynastickou panevropu, ba o více než to, o jaký taký svaz poddaných národů. Nemusíme si připomínat hlouposti a krutosti toho dynastického režimu. Ale prostoupíli se před vašima očima tolecký orel s orlem na pražské zbrojnici nebo s kterýmkoliv z těch plechových astrošů, které jsme před lety s takovou úlevou sundávali, Trkne to českého člověka divnou představou, jakou to pro boha ti monarchové zbabrali velkou skutečnost a velkou možnost. Nikdo z nás si nevzpomene s pohnutím na Habsburskou dynastii, ale velikost a světovost impéria, které náš národ, zajisté s mnohou nevýhodou pro sebe, pomohl zřídit, nás nenechal hostejny, když potkáváme jeho stopy. Buď jak buď, byla to velká idea, čeho si jako nadstátu. Pranic se nám po něm nestýská, ale přesto. Myslím, bychom si mohli ne bez politického užitku říci, že i to náleží k naší národní tradici. Nejen boj o národní sebezáchovu, nýbrž i vůle a schopnost vejít jako článek v rozsáhlejší mezinárodní řád politický. Byli jsme článkem svaté římské říše – byli jsme údem barokního impéria Habsburského. Historikové nám mohou říci, byla-li to v obou případech jen nedobrovolná nutnost či dějná náhoda, či opakující se politický program našeho státního života. Opakuji, máme v dějinách svou tradici více méně široce a více méně vědomě pojatého politického evropanství. Snad by nám ta tradice měla co říci i dnes. Už to jistě nebudou dynastie ani svaté římské koruny, co by z národů a států vytvářelo vyšší organizaci a světový řád. Budou to skutečnosti hospodářské, bude to solidarita sociální a humánní, co dá jednou jakýsi společný režim meskařům od Bisagry, cibulářům z poldrů a nám, co jsme Češi jako polena. Nebude to žádný orel, ale něco zároveň duchovnějšího i reálnějšího, co nám všem dá nějaký společný znak. Začíná se už na tom kutit. A tu nám buď povzbuzením, že pokud nás se týče, máme v tom už jakýsi historický trénink. Můžeme říci, pustte nás k tomu, protože my v tom už pomalu tisíc let umíme chodit. My už jsme zvyklí být v jaké také společnosti národů i když nám to nešlo vždycky k duhu. Snad je v tom tak drobet naše poslání. A tu si znovu vzpomínám na ty kulturní stopy, které jsem se domníval postřehovat v tak různých a hodně odlehlých končinách. Nemililil jsem se v nich, nečetl jsem je zhola špatně. Byla by jimi, byť jen vadně a přibližně, zaznamenána kulturní komunikace, putující od národa k národu, podle linií politických styků. Byly by svědectvím jistých kladných a tvořivých hodnot, které provázejí mezinárodní politiku, i když je tak osobní, někdy násilná a dokonce tak nepopulární, jako byla politika španělských a alpských Habsburgů. Snad je tomu tak. Snad by nesmírně ulevilo nám a kterémukoliv evropskému národu v kulturní tísni a izolaci, kterou si nesmíme zapírat kdyby se nad námi rozklenuly linie spojující nás s druhými národy, blízkými i dalekými, kdyby nový život probíhal nervaturami utkanými politikou v organismu našeho světa. Snad jsme si dosud dost nevšímali toho, jaké živoucí zdroje se otevírají pod dějnými kroky a politiky. Jdete-li po stopách Habsburků, nenajdete jenom barok, nýbrž i všelikou jinou vzájemnost. Flamendři našich zemí i bohemští flamencos španělští už svým jménem navazují na kulturní tradici starých Flander. Snad by se s nějakým širším řádem světa přišlo na nás a na všechny veliké uvolnění a tvořivá bujarost, kermes ducha, bohatost dionýská. Věřím, že je na politice, aby nám ostatním razila cesty. Malý národ. Nedávno ke mně přišel mladý Lotyš a po nějakých okolcích vyklopil otázku svého života. Stojili za to dělat lotišskou literaturu a vydávat lotišské knihy, když je to vlastně jen pro hrstku lidí? Stojili to za tu námahu udržet se jako národní ostrov a vyplýtvat tolik energie vlastně jen na to, aby se vůbec lotišsky psalo a žilo? Nebylo-li by rozumnější přiklonit se k nějaké větší kulturní oblasti a vydávat knihy rusky nebo německy. Mít podíl na širších duchovních proudech, spolupracovat nástrojem světovějšího jazyka na kulturních problémech evropského měřítka. Pane, řekl jsem mu, tohle mi známe. Před nějakými 40 lety kladl tutéž otázku u nás jeden mladý český nespokojenec, Dostal za to celonárodně vynadáno, což ovšem není konečná odpověď na jeho problém. Pravá odpověď je dejme tomu v tom, že dnes k nám jezdíte vy, druzí Evropané, až z Révalu, studovat takové kulturní osobnosti, jako je Březina nebo Masaryk. A že už nikoho u nás nenapadne lámat si hlavu tragickou otázkou Huberta Gordona Schauera, víme? Ano, děl trpce mladý muž. Jenže já jsem nepřijel z Révalu, Nýbrž z Rigi. V Révalu jsou totiž Estonci. Tady to vidíte. Co znamenáme pro svět, když si nás lotiše, kde kdo plete s Estonci a Litevci. Stojili pak vůbec za to. A tak dále. I když nás pro šauerův problém už hlava nebolí, máme jiné starosti se svým postavením malého národa. Někteří myslí, že se máme víc držet v zápecí než ti druzí, jiní, že se máme naopak víc hrnout do světa. Jedni žalují denně na malé poměry a druzí nás denně varují před tím velikým a zlým světem, který se chystá nás sežrat. Zkrátka jsou s tím starosti. A tu nás přirozeně může zajímat, jak to dělají jinde kde pán zástupů nadělil lidem také jen takový národní malopodnik jako nám. To bylo vedle Rembrandta to, po čem jsem se v první řadě ohlížel, když jsem měl do Holandska. Pravda, Holandané mají mezi malými národy drobet výjimečné postavení. Předně jejich malá země je koloniální velmoc, na jednoho holanděna pěstuje skoro sedm hnědých javánců, malajců a kdejakých pohanů, banány, kopru a cukrovou třtinu. Za druhé mají, jak se zdá, dost peněz a bohatství, aby si mohli koupit kterýkoliv titul velikosti a moci, kdyby náhodou bylo lacino na prodej. Ale budíš tomu jakkoliv. Žádné guldeny a žádné zámořské kolonie nepřidají ani pídě k postavě toho ani ne osmimilionového národa. Nevím, lámeli si mezi nimi někdo hlavu nad ponurým osudem malého národa, jako děláme my nebo Estonci, chci říci Lotyšové. Vidět to na nich nebylo. Víc mne zajímalo, jak si v tomto svém kvantitativním stavu počínají a jak se na nich jeví jeví se na nich zřejmě a nápadně. Především v proporcích téměř všeho, co tu vidíte. Zdá se, že holanděné si vytvořili cosi jako styl založený na malých dimenzích. Jejich domečky jsou menší než kde jinde. Příbytky lidí jsou drobné a vzdušné jako klece. Jejich města jsou většinou malá a zhrnutá jako v dlani až na Hákský palác míru a Amsterdamskou burzu nenarazíte na žádnou rozmáchlou monumentalitu, na žádný patetický formát, na žádné vybočení změříte k malé země. Jistá intimita a šetrnost v dimenzích je přímo vžitým formálním zákonem tohoto národa. A nejen zákonem formálním, řekl bych biologickým. A řekl bych ještě morálním, Vše, co si národ na svém malém teritoriu buduje a zřizuje, je jaksi v harmonii s formátem země. Tady si lidé nelhou do kapsy ani architektonickým, ani životním velikářstvím. Nepředstírají ani mrakodrapy, ani zábavní velkopodniky, ani vulvorty. Jejich ministerstva stěží se čím liší od blahobytnějších rodinných domků. Žádná kvantitativní okázalost, žádné vypjaté a křečovité gesto, žádná elefantiasis ani nadživotní velikost. Přitom jejich architektura je z nejpokročilejších, jejich stavební inženýři budují hráze a přístavy po celém světě. Není to provinciální malost, co udává míru jejich životní geometrii. Když poutník prochází tímto holandském, uvědomuje si, co národního charakteru a řádu se zrcadlí v drobnosti jeho měřítek. A vzpomene si na jeden nadaný národ, který na to zrovna nemá, ale přesto by chtěl světu imponovat svými kšefty a úřady. Tuhle něčím velikánským, co trčí z chudoby. Tamhle něčím reprezentativním, co čouhá z nehotovosti a neladu. Který si naříká na malé poměry a chtěl by se vytáhnout nad svá vlastní měřítka, který má pomícháno hokinářství a velkopodnikání. Tak trochu ve všem. Jakoby nám chyběl ten pravý a spolehlivý metr. Jděte se podívat na holandský. Jsou na něm také centimetry a milimetry. Ale abych ještě zůstal u těch holandských stavebniček. Protože ti lidé nebudují příliš ve velkém, mohou více dbát na to, aby stavěli pěkně a důkladně. Tady se nestaví z kvádrů, ale z dokonalých cihliček. Tady se nebudují monumentální fasády, ale krásná a bezvadná okna. Jejich židlička je nízká, ale sedí se na ní dobře a domácky. Je to malé, ale není to fórové. Žádná okázalost nezakrývá, jak a z čeho je to děláno. Tož z dobré a poctivé látky. Na té kvalitě je vidět bohatství národa. Ale to bohatství se zdá být rozděleno na samé drobné blahobity. Selská chalupa vypadá jako vilka, ale i dělnický domek vypadá jako vilka. Tenhle pěkný domeček je krčma. Ten druhý je hokinářství. A ten třetí je byro nějaké lodní společnosti. Je v tom až nivelizace, ale nivelizace provedená tím, že spodní mez hmotného blahobytu je daleko vyšší než jinde. Není valného rozdílu mezi vesnicí, maloměstem a městem. Jen přístavy se ovšem liší od té úhledné úrovně svými malebnějšími sociálními kontrasty, ale to už patří k věci. A tady jsme u toho pravého slova úroveň. Holandsko je země malého formátu, ale vysoké nebo aspoň dobré úrovně. Nemá velkého průmyslu, ale jeho průmysl je vysoce kvalitní. Nemá nadbytek zemědělské půdy, ale přinutilo ji k produkci nejvyšších kvalit. Základ jeho blahobytu není v moři, nýbrž v kravkách a v poldrech. Dobývají světa koulemi ajdamského síru a tulipánovými cibulemi. Ale také si na této své národní munici dají, jak náleží, záležet. To se musí vidět, jaká krásná a kvalitní práce je jejich mlékaření a zahradničení, už jen pro oči. Když pak vezmete do rukou odbornější prameny, abyste trochu blíž seznali, jak se to dělá, dovíte se o tak úzkostlivé kontrole. O takové obchodní a výrobní svědomitosti a kázni, o takové pěstitelské experimentaci a řekněme i umělecké píše na dokonalost toho, co rodná zem produkuje, že začínáte odhalovat pozitivní tajemství toho malého národa. Jeho síla je v kvalitě. Jeho národní ideál netíhne k velikostem, nýbrž k jakostem. Tu kvalitnost vidíte na všem. Na práci, na způsobu života, ba i na samotné přírodě. Kdybyste honem měli říci, čím Holanděné ve světě vynikají, nenapadne vás žádná náravná velikost, nýbrž právě ta nadprůměrná, krásná, téměř dokonalá kvalita většiny věcí, jež dělají pro sebe i pro svět. Není to jen to máslo, je to také věda. Nejsou to jen narcisové cibule. Jsou to také dělnické domky. Ono to tu vypadá jako v krámě s hračkami. Ale ty hračky jsou tak solidní, že se nepolámou ani nezvedšejí. Dělat dobré a řádné věci jež něco vydrží. To znamená dělat dějiny. A tu se pocestný nezbaví pokušení tak trochu si zageneralizovat. Není snad tou nejlepší metodou právě pro malé národy nahradit kvantitativní ideály ideálem kvality? Nebyla by soutěživost malých národních celků na jarmarku světa nejlíp zaručena zvláštní ušlechtilostí toho, co vychází z jejich dílny a jejich krámku. Nemusí toho být mnoho, co mají na skladě, ale co tam je, je samé dobré a bezvadné dílo. je náš krámek malý, pak v něm není místa pro šmízo, šmejt, polotovar a humbuk. Špatné věci zabírají tolik místa jako dobré. A my toho místa na slunci nemáme na zbyt. Nemluvím o produktech, nýbrž o něčem důležitějším, totiž o ideálech. Snad jsme si příliš vzali do hlavy, že musíme mít, konat nebo vyrábět to a to všechno ve světové soutěži kvantit. Nemohu zapírat dojem, že ten malý národ v rýnské deltě se svým způsobem zachoval jako biblická Marie že vyvolil sobě lepší stránku.